U nás jsou akorát mega prázdné akvárko. Za chvilku budeme se s nima koupat. Ve Zlíně. Naživu. Jo, normálně budeme s nima tam. Můžeme být na břehu. Ahoj, rybo. Je tam ten žralok? Můžu se s tebou vyfotit? Je to gevok? Aj. S rejnokem si. Je dva rejnoky. Dva rejnoky zubky. Pořád jsou Olomouc. Oh, díky, on nechci. Kuk. Ty máš zubky. Jo? 120. A jak teda? Jako moje jedna zmizela, tak nevím. Dívej, toto za chvíli budeme hladit. Já jsem si přemyslí do Zlína. A musí si sudat prsteny. Všechno. Mhm. Aby jsme jim nepoškrabali břucho. Dívej, také zuby. Viděla jsi to, dívej ty zuby. Dívej, teď to půjde. Počkej, dávat tam tu ruku. Já se musím dávat ruku, on pak dává ty zuby. Dívejte, jaká puntíkovaný dalmat. Vidíš taky jehličky. Co to má? Zuby. Zuby. Tady to má nos? Nozdry. Za chvíli budeme s nima v bazénu. Vidím oči tu, no vidíš tam. Budeme. A to jsou nozdry. No tak, nemusí to hodit. Tak budeme hladit po zadek za chvíli. Naživo. Pojď, rejnok. Já jsem znal těch rejnoků a všichni lidi úplně vystrnadím a nechci jít dom. A to se hladí?